V sobotu 7. listopadu odpoledne vyjeli hasiči ze stanice Nepomuk a jednotka sboru dobrovolných hasičů Číškov k záchraně koně, který zapadl do bahna v lese nedaleko Přešína. Už jen dostat se na místo nebylo právě jednoduché. Oblast byla silně podmáčená, což na vlastní kůži pocítili všichni. Někteří i dosti intenzivně. Ještě než jsme dorazili, se podařilo přítomným uvolnit koni zadní nohu, kterou se zachytil v kořenech stromů, a uložit jej na bok. Na místě se hasiči dozvěděli, že majitelka se byla s koněm projít a on se náhle začal bořit do změklého terénu. Skončil tak všema nohama hluboko v bahně, z něhož se nejprve sám částečně dostal, následně ale opět zapadl. Kůň byl ale příliš vysílený, než aby se mohl postavit, a bylo nutné jej z lesa nějak dostat. Před příjezdem hasičů se o koně starali sousedé z Přešína a především paní Martina Kostečková, vedoucí zemědělského družstva ze Železného Újezda, která na místo zajistila nakladač i s obsluhou. Paní Kostečkové a ostatním se podařilo sehnat mezi stěnu z vraku dodávky a velkou dřevěnou desku, pomocí nichž byl následně kůň tažen přes 200 metrů lesem. Než ale započal samotný transport, bylo nutné koně bezpečně uvázat, aby nedošlo k jeho poranění. Šťastnou náhodou je majitelka koně veterinářkou a tak bylo zvíře po celou dobu akce pod odborným dohledem. Záchranu značně komplikoval zarostlý a mokrý terén. Několikrát bylo nutné prořezat porost či urovnat podloží před improvizovanými saněmi. Po obrovském mnohahodinovém úsilí všech zúčastněných se podařilo koně naložit na valník a ležícího jej převést do družstva v Železném Újezdu, kde mohl být bezpečně uložen ve stáji a kde se mu dostalo následné péče. Vše tak nakonec dobře dopadlo a kůň se sám večer postavil a dokonce začal i žrát. Ukázalo se, že neutrpěl ani žádné vážné zranění a v neděli mohl být zpět u své majitelky. My bychom rádi poděkovali všem, kteří se na celé akci podíleli. Díky nim, jejich nasazení a obětavosti je tak na světě další příběh s dobrým koncem.